Že snad poprvé v tom utkání velká koule se přesouvá na stranu ocelářů. A to jsou si zpátky, to sice neví, vůbec nevadí. Kopí, tady balón. Tak na chvilku se Filka možná ztratila z dohledu. Hlavně našich ocelářů, kteří dnes postavili. Jsou to samozřejmě fandové spousta, kteří hrajou vždycky do oceláři, ale teď ano, to je přesně ale Koudáčí to teď vykonává pěkně. Takže pojďme do té branky. Předtím můžeš. Tady dobře! Vláďa dobře takový do útoku. A není možné, že by to tam nedal. Takže pořadí druhou minutky. Nechceme do útoku. Koudáčí znovu. Pojďme ještě, možná to pomůže. Ještě to zkusíme. Dobrá akce. 5, 4, 3, 2, 1. Děkujeme, samozřejmě oběma týmům.